No tak tady pro vás sklízíme jahůdky a děláme to tak, aby to vždycky bylo co nejrychleji u lidí na stole. Jo, tady máme a sbíráme, jo, to jsou úplně luxusní jahůdky, tady mi jednou padla. Jo, vždycky dáme všechny jahody do úplně nových košů. Jo, takže nemáme jahody v žádných špinavých koších, jak je všude vidět. Vždycky to jsou nový košíky, úplně prémiová jahůdka. Jo. Tahle vypadá každý košík. Jo. Nejsou to žádné jahody, které stráví 3 dny v chladáku a pak se to z někde zmordovaný prodává. Děláme to tak, aby to lidi měli co nejrychlejší na stole. Trvá to několik hodin, než se to k vám dostane. Takže od farmářů na váš stůl. No a ještě si prohlídnem tady plantáž, jo. Je to v absolutně čistý přírodě. Nikdy žádná silnice. Jo, není to žádný samozběr někde u silnice. Jo, je to fakt úplně čistá příroda. Tak se kouknem, co nám tady roste. Jo, jahůdky přibývají. Takže to bude prostě paráda letos. No a jahody už nám krásně dozrávají. Krásně nám dozrávají tady. Jo. Už se všude objevují jahůdky. Takže trošku jahůdek bude.